vítám u nového videa ze hry Enfield. Už to konečně načte. To vždycky se vás strašně moc dlouho, než si to vůbec ta hra načte. A taky se to vždycky laguje. Nebo jako, zase tak hrozný to není, ale jdou tam vidět ty záseky, no. To je to hraju bohužel na mobil, ne na počítači. Já jinak už jsem to zkoušel hrát na počítači, ale bohužel on to jde stáhnout, jsem zatím jenom přes Google Play a mi tam automaticky dává disk C, ale já ho mám plnej a já to chci stáhnout jako do disku E, ale já to nemám na výběr. Takže to bohužel asi na počítači úplně jako hrát nebudu. Takže jsme tady. To bychom mohli jako hrát. Díky. Vysvětlete vůbec nevím, čemu to je, ale jako děkuju. OK, tak tady, výborně. Já si ty vezmu. Jo, to má hezký meč. Ne. Konečně. Tuhle jsem, tam má hezký meč i docela hezký level, no. Co má teď teda za úkol? OK. Myslím nebyl. Myslím, že zamyslit co? Těžit. Si relativně jako myslím. Uno momentu. Kde je? Já vůbec nevím, co se v minulém díle právě že stalo, ale mi tady chybí. Mě to bude tady právě ukazovat. Dobrý. Mě to chybí kopáči. Funguje to? To je vypný. Funguje. Výborně. To je prozatím docela dobrý. Vezmeme buckle. Kde jsou tady kopáči? Tohle jsou kopáči? Jo, tohle jsou kopáči. Já už jeden kopáč mám. Kam bych to asi tak můžu. Kámo, to je buklý nebo co? Výborně. Tady. Že by hotovo. Výborně, máme teď za úkol. Absolutně vůbec nevím. Ale... A ta mapa už není zase tak velká. Aha, no ještě něco bude určitě tady, no. Oni to všechno určitě nebudou házet do jedné mapy, protože už by se to potom vážně moc sekalo, no. Semka bych mohl jít asi. Dneska se asi zkusím jenom prozkoumávat. A uvidím, jestli mi to hra nepřipomene, co mám náhodou dělat. Protože jsem to měl odklikl, ten úkol. Výborně. Jo. Takže tady. OK. Ne. Takže teď to vůbec neznáme, očividně. Aha. Takže jsem prostě jenom nebyl. OK. Tak fajn. No, jak je to je nejrychlejší? Jo. Něco teď si nějaký bod nejde. Co tu máme? Jako všechno automaticky. Jo tady. Dobré.
to nechci otočit postupně. Bago. Co máme? Kam jsme přišli tady? Tu. Klas. Výborně. Tady se vezme. Já nechci kliknout kameru na nahrávání, to nebejt. To mi zůstala. Tady. Nevím, jak jsem to z toho. Jo. Hezky. Takže, výborně. Tady už tak konečně bychom nic nemuseli mít. Máme nějaký nový zprávy. Takže, tady. Moc hezky, jo. To mě tak nezajímá. Já mám pusně ven. Neříkej, že to nepustí. OK. Takže to docela žádná cesta čehodně nevede. A zkusím se zpátky kámo své městě, to tady nechci. Už tady. Ty druhé se tu prdele. Vždycky ne tak kravina, že by to byl druhý svět. To je kravina. Bude to samé jako svět, ale na jiném území, kurva. Já jsem kolko špatně. Takže výborně, jsem tady. Nějak chvilku. Že nám je takhle skakovala na sebe vraždu dovolně. Tak jdeme na věc. Dobrý. Ne. Skoro žádný jako braný hapla, to není zase tak špatný. Tak díky. Nevím, co to je. Nevím. To je něco zlatýho. To měl okolo sebe jako něco zlatýho. To je něco hodně zlatýho. To něco je, OK. Tak si jdeme tam.
No to jo. Taky podvoj. None shall live. No, kam ten viděl se... Just as I predicted. Aha, dobrý. Another step forward, Enfielders. Kam to Verify on and vystřel report personal status. úplně někam jinam než měl. Počkej, já potřeboval jít jsem to nahoru. Co je? Something ain't right. Getting A blade unsheathed, its light unleashed! All variables will be tested. Here's our chance! Crystallize! Sequence! Počkej, kámo, na moment, jo? Cast off. Dobré, to už je mrtvý. We made another... No tady zase něco. No to nemůžu vzít, OK. Je to pálej. No to ani spadlýho nevidím, kámo. Tady jako to se vychází tak jako špatně. Tak očku tady zkouškou. Co máme? OK. No. Dobrý, už počíváme level 8. To je už ani. Kam to snaží jenom potom level tady zabíjeli. OK. To o tom chápu. Nicméně. Mají docela rád, že jsem to takhle nahoru, ale já nevím. Kudy. Jak se můžu dostat? Tudy? Ne. Chci o kousek. Nauč se o kousek víc skákat, ne? Jenom o půlku těla, kámo. No to, jak tady jako oni skáčou. No to jako tam jenom o půlku těla, protože mi ty vážně skáčou hodně. Jak se nemůžu dostat? Nemůžu, OK. Tady, aha. Jdeme. This is normal. A blade unsheathed, Kolik ten its dostal light jedů? unleashed! Tak pojď. Don't mind me. I'll keep up. Je to nevím. Aha, oni tu jsou ještě za náma, tak těch jsem se nevšiml. Tyjo, tak tohle bot už si ten nevím, jdeme na to, tebe. Já nemůžu jít na postup, a tady budu šikanovat sebe. Prostě můžu, umírání, to je prostě samozřejmě. To je povinnost. Yours was incredible! So... Oh, yes! Just as I predicted. Něco skoro. Kromě toho, že to nějak svítí. Může to žít to světlo, nemůžu, OK. To je dobrý, no. Tady nic. Druhá. Pop. Hej. Co se kam položit? OK. Dobrý. Jak bych jsem vlastně přišel, co?
A nikdo jinak nic. Já, to jsem teď čekal nějakou lepší. OK. Ještě tak dvakrát tolik času. Tu. Tak přece jenom jsem to udělal správně. Půlové interior. Co s ním, kámo, chceš? To je velký. To je moc velký, kámo, to se mi líbí, kámo, to byla své strašný půser. Rosa, OK. Kurva. To nás to bude vážně, ale jako strašný půser, jak je to velký. OK. Hej, dobré, jak to ledí. Já vím, kámo, taky, že se snažím. Kamo, ty nemíš prostě přeskočit strom najednou. Co to je? Papyrus. Pokud si na to vzpomenu, což zase obvykle jako si na to nevzpomínám, tak možná vám teď udělám překlad. No tak kámo, jako tohle, co to jsme nemusel ani ukazovat. Tady asi nebude cesta nahoru, ne? Tady už jsem byl. Ale přesto si to nepamatuju. Ty, to mám jako dobrý zkušenosti. To je jako moje orientace, kámo, level milion. Samozřejmě z 10 jako levelů. Jak se můžu až jako lezat nahoru. No tudy. Nevyražuju jsem to náhodou tady teď. Že to nejdu zase špatně. Se ví, že to jdu špatně. Je nejdu. Je tu něco, ale. Something ain't right. Ambush your skull. Co se stalo? Co to explodovalo? Ne, to není. Vážně malinko se mi ta hra laguje občas, ale jenom jako občas, ale když se mi lagnuje, tak jsou to vážně jako hodně lepší. Je to ještě něco? Není. I wouldn't expect anything less. Jsem to Good jako work, hloupý. everyone. A definitive outcome achieved through strong teamwork. Všechno se sebral? Šikovný. Já ani nejsem schopen, kam se trafit tady prostě do schodu blbých. Už až něco špatně v mý hlavě. Tady úplně ne. A jsem blízko. Poměrně. OK. To tady nahoru. Aha, ne. Ani se tady je. Na chvilku počkat, tam čas pogodně dostanu. Jak to tady za všechny nejlíp jako skáče? Já snad nevím moc líp, taky ne. Put the fangs out. Nic. OK. Co to mám dělat? Zase tady kouknu malinko blíž na mapu. Výborně, takže já jsem tady, kde mám být. Co teď tady? A pořád jsem údajně od toho 5. Nic, na střeše. Takhle na střeše. To je jasný. Teď jsem
Nic. Dostanu se do zpátky do návodu. Pojedu. To je jako přemýšlet, co to mohlo asi udělat. Já nevím, jak to asi bude mít konce to zapadlo. On to je prostě zabetonované. Aby tady někdo prostě neukradl měč. Nebo jako z čeho to je vyrobený, nevím. Drajíkovi prostě. No, doufám, že se o tom dlouho teleportuješ. Budeme se vás. Nebo tudy, já to dám. Aha, no, tak nic, no. Aha. To jako by bylo ideální, kdyby mi jako vlastně jako nikdo něco řekl. No. A tady taky tam se věc. To budeme sami. No, dobrý. This feels familiar. Nevím, k čemu jsou. Tak to budu se potom zjistit nějak. Co to stalo? Kámo, to je za chvilku na mě to vybavka, si myslím. To není asi odpůjta, co? Jo, tohle beru. Jo, vyšel jsem vám to tlak. Šel se jdeme vrátit zpátky. Protože tomu se nemá žádný smysl tady jako bejt. No já pořád nevím, jak jsem dostal až tam náhodou. A to vlastně dost takovou dobu. Takže musím tady zpátky vrátit sem. Výborně jsem tady. Auto, nebo. Já možná vím, jak se o tom budu někdo dostat. Tak? Ne, já chci na konto. Kurva, tak nic. Tam je ještě jedna lanovka, ale tady jsou barikády. Takže tady jsou normálně dvě. Tak to má žádný smysl. No to má druhý patro. Tam to nechám znovu. Jo, nevím to. Kdy? Že byl. No, ale to se nesekni. Za Google skočil na ně. To nejde. Dobrý, jsem víceméně zde. Můžu jako Minecraftu? Skok? Nemůžu. Tady na to až můžu zabrat to výpotce. Dobře. No. Počkej. Kde je tady ten fireball? Tady. No to je docela náhodou, že ta hra mě říká, jako co můžu a co mám dělat. Takže jako. Jo. Jestli vás potom nevidíte v komentáři, to vaše není chyba, že to prostě nevím. Je to, že ta hra vůbec nic neříká. Tady. Ty nechal takhle buchy? Tak nic. Fireball, ten se do tohle prostě nepůjde. Ok, to je na píču.
Chtějí jsem pičou, že já vím, že to je tam, ale nevím, jak se tam můžu dostat. Možná nevím, jak se tam můžu dostat. Co malá, ale map... No tak to není zase tak malá mapa, aha. Já vidím vlastně tam nahoře. Se bude vrátit zpátky za tou bojkou. Jsem mě chtěl jako nějak zadarmo jako bombec. Výborně. Jo, samozřejmě úplně to chápu, jo, určitě, akorát vůbec. Já jsem tady musel to porozumím, už to není vážně něco důležitého poblíž. To jsem nechtěl, ale jako... Okay. Tak něco. Enfield has your back. Jak se tam ale můžu dostat? To asi určitě ne. No tady, ještě jedno. Tady. A tady bych mohl relativně přímo... Ne. Nebudu. Tady to vlastně k ničemu je. To nebylo za blízko. Nic. OK. Přijdeš dál pod sebe. Jdeš to? Nebo si to povíček, že to nějaký vyslám? No, škoda. Come on. Klidu. Come on, klidu. Dobře. Takže já vím jak, ale nevím kudy se tam můžu dostat. Thanks. Můžu povat. Ne, jakože... Nejde. Myslím třeba schody. Kam to na schody daleko nejsem. Jsem tady. Dokonce jsem teda tady. Takže to já vezmu asi tudy. Neříkej.
Tam je prostě se stejně. Co to bylo? No to já řešit nebudu. To se skočilo. Ok, zajímavý. No. Já jsem jako začal říkat, co to je, tohle. A když jsem byl takhle, tak mi se to zdalo jako něco bojovního. Nějaký nevím. A jsou to jen pár věcí, které jsou prostě takové na sebe naskladané. Nebudeš to počítat s tím. Bych tam mohl víc. Tudy se tam dostanu, to už vím. Tady je něco. Ani s tím bych to mohl nějak pohybovat, tady není. Nic, to je nefunguje jako pojistky, to nefunguje jako nic. To jsem teda asi to dělal. Jako někudy někdy to nejde. A já jsem prostě nějak potřebuji dostat. Vrátím se zpátky, tu je kytka, ne? Aha, tu je nějaký brouk. OK. Výborně, přežívat se. Já potřeboval touhle cestou. Tady mě to nepustí. Nechápu, čemu kupuje. Zde. OK. Dobrý, obešli jsme to. Je živý. Víceméně, možná. Spíš ne. A blade unsheathed, intellect unleashed. Step down! Here's our chance. Buržíku, dělej, ale ne na mě, vole. To se mi nelíbí, kámo, když vytočíte to po mně, jo? Leave now and punch. Buržíku, bojuj. Já jsem ti bral kámo skoro polovinu. Ty píčo, ale dostanu taky docela by. To je mrtv. Tak pojď, vole. Zho, vole, a pojď, vole. Super, zase se mi to laglo. Ideální. Chtěl sejmete, oši. Let's feast. Jo, pojď. Jo, výborně. Já ani nechápu, proč mi to laglo tam, protože to se chvíli chvilkový lagy, ale já to mám celkem normálně. Dostávám to. Ty pojď, vole. Musí chvilku tam vydržet. Dobrý. Target locked. Fire. Dobrý, no. Co to říkáš? Show smoke. Here's our chance. Ty zhodný. To je nikdo nezajímá. Just as I predicted. Zemřel. Violence is To never bylo our jednoduchý. objective. Buržík je mrtvý. Let's press forward. Hned na poprví. Kámo, já nevím, kámo, nějaký mám vodě tásky, kámo, já si tady prostě vlastním životem, jo.
Studio. Enfield has your back. Že po díra plotu. OK. Uvidím, jestli si na ten říkal vzpomenu a jestli se to vůbec bude chtít jako nějak to video stříhat. Protože upřímně to načítá do toho bude docela dlouho přes ty programy. No tak kudy? Tudy asi, možná, nevím to jistě. Výborně, jsem tady nahoře. Teď když jsem zde nahoře, tak bych eventuálně mohl být. A tady si eventuálně mohu udělat jsem nahoře. Ty pozitivu. Je, čemu to už na všechno obejdu. OK. Můžu to být půjde, ty vole. Tady úplně asi nechci bojovat. Víře. Pojď, jdeme na lob. We face it together. Dobrý, mám masu. Dobré. Díra v plutě zde není. To už to nějak začíná. It's round and Super. shiny. 4 za 14. Oh, this is the actual size of Oraline. Kurva. Ideální. To? Nikdo si to žil. Takže to jsme vůbec jako nepomohlo. Jo, to si vůbec nechápu. To je tohle, ale nevadí. Tady se ještě menstí. I'll keep up with you. Vidíš, jako odpříškovat lodí. Tu prdele. Enfield has your back. We made another step forward, Enfielders. We won. That's what. Jo, nevím. No nicméně, počkej. Nejprve jste a nejprve jste vyhůru jak. To budu docela zlý. Tak nemám kámo, no. Musím se zvolíkat takhle. No. Potřebuji, no, nepřijeme. Šikovné. No to. Mrně. Tak. Časlos. No. Asi můžu. Dobrý! No já jsem inteligentní, no já jsem inteligentní lidi, jo, úplně. Hned na poprý. Aha, tak se možná běžet obra. Ne, já jsem plný debil, já jsem tam viděl jenom kus mostu. A já už jsem si myslel, že to je celý most.
Takže tento most není celý. Nejprve byl celý, musíme rovnáčně na to. Výborně. Co to celý běží jako obráceně, jak jsem chtěl všimnout, ale to vůbec nejde. Tady jsem většinou vybojoval, takže teď konco. Konce jak dostal jsem to nahoru. Ale jak? Absolutně vůbec nevím. Co půjde? To tak mám jako... Když mi děláme takový místo, kde si dají tolik na práci, kam nikdo jak nevyjdu na tohle. Můžu vám se panu do ohně, jako nic takového nemůžu dělat. No nicméně. Možná nebudu dělat. What? This ain't normal. A blade unsheathed. Jo, It's pan like se to všiml. unleashed. Vidíte, právě. Right. Crystallize. Here's our chance. That move of yours was incredible. Good work, everyone. We won. Bo jak hodně That's rychlý. what matters. No. Tohle? Nevím. No tak vám tady ještě jednou zkusím do parku. Ne, počkej, to parku obličkou, tady já jsem pár hodin. Často můžu se jít bez parku. No mám tady někdy nahoře jako... No. Zkusíme tady. Jsem se teleportl někam jinam, jestli nebudu malinko víc nahoře. Ale nebo. To asi nebudu, nevím. High threat hostile. Musím takhle Approach with zářit. caution. Co děláš? Kam, co tam bylo? To chce? Není to vybavení. Počkej. Tak nic. Už ani to vybavení nemám. Parkour ještě malinko tady umím. Ale jenom malinko. Tak čemu to je? Se nešel píču, nechápu, čemu to tady bude. OK. Máme bod prostě jako vodním, ale nevadí. Jako dokumentu. Kdybych náhodou si jako celkově měla starou dobrou vzpomínku. To je prostě... OK. No, dobrý ještě. Můžeme urvat další. Počkej. Nemůžu. Co tady je? Já nevím, jestli už na tady kde bylo. Spíš tím, že tam bylo nějaký ty věci, jak jsem si měl.
Dobrý, už jsi tady šikovnej. Výborně, jsem tady. Ne, smyka nechci. Tady. Já jsem tady vřel, nebo se točím v kruhu. Tak dámy a pánové, abych to pro dnešek asi utnul, protože vůbec nevím, jak mám dál pokračovat. Já zatím to zkusím nějak udělat a do příště vám to řeknu a už vám to asi úplně neukážu, protože to udělám mimo jako tady to natáčení, jak to bude trvat několik hodin. Tak zatím čau.